Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Chtěl bych se ještě předem omluvit za to, že nějakou dobu teďka nevycházejí videjka, ale je to proto, že si dělám domácí úkoly, které jsou moje, dělám si domácí úkoly, které jsou bratrovi, do toho chodím do práce a do toho mám ještě stíhat tvorbu, ale každopádně snažím se to stíhat jak nejvíc můžu a chtěl bych vám přitom strašně moc poděkovat za vaši skvělou podporu u mého maturitního videa, kde už máme skórem 300 zhlédnutí, 6 lajků tuším, nějaké komentáře, takže opravdu díky moc, jste dobří lidi a jen tak dál. Každopádně někteří z vás, kteří sledujou a odebírají nejfejka stejně jako já, jste si možná mohli povšimnout, že vydal nový song Jsem Happy. A musím uznat, že tento song může být stejně tak dobrý jako všechny jeho předešlé songy. Takže bych to dále neobkecával a pojďme se spolu podívat na to, co nám nejfejk zase krásného zaspívá. Tak ty se ptáš, proč se pořád směju? Neberu drogy a ani neleju. Nekradu a nelžu a s nikým se neperu. Jsem prostě happy, svůj život takhle beru. Tak vy se ptáte, proč jsem pozitivní? Já jsem ten normální a vy jste ty divní. Všechno vám vadí a závidíte jiným. Mám to tu rád, ale za lidi se stydím. Otázkou dne není kde, beru money, ale jaký byl můj sen, když jsem byl malý. Dost jsem se trápil a tak jsem zatěl zuby a dneska jedu 11 let YouTube. Chceš něco vědět, ale nechci slyšet pravdu. Lidi jsou hloupí a nechápou tu srandu. Asi to není lehký, dopadnou na dno, bohatým nestaneš se rychle a snadno. Tak zvedni koutky a ukaž svoje zuby, život je fajn. Neříct se do záhuby, hlavně nezapomeň, co v životě chceš. Makej na svých snech, ať je přineseš. Tak ty se ptáš, proč se pořád směju? Proč nosím šátek, který si neperu? To, že si hlídám soukromí, je asi fér. Nechci být slavný a ani promotér. Celý náš život má jeden velký plán. Být dobrý člověk, co úsměv jiným dal. Celý náš život neřídí jenom osud, řídíš ho ty. Tak to kámo posuď, řeknu ti jednu věc, ohledně tváře, že není důležitá myšlenkou háře. Řeknu ti jednu věc, kterou si tušil, mít vlastní názor, tak jsem to zkusil. Zažil jsem chvíle, kdy jsem chtěl brečet, zlomené srdce a minuta se vleče. Poslední okamžiky, samoty před sebou a není pravda, že dobré věci se nedějou. Urážky lidí. Ty trapná celebrito, ty jsi ten nejhorší a celý svět už ví to. Já jsem happy a jsem k tomu zdravý, prostě jen točím to, co mě baví. Slyšel jsem tisíckrát, že nikdy neuspěju, pořád mi tepe srdce a já se tomu směju. Slyšel jsem tisíckrát, že bych měl skončit, ale mě to baví, takže nebudu se loučit. A moje message pro vaše hlavy, prostě se smějte, jste ještě mladí. Buďte šťastní a užívejte chvíl, které teď máte a budete žít díl. Takhle, všichni víme, že Nejfake je super youtuber, jo. To jako co si budem, to nám nikdo nevezme, všichni s tím samozřejmě musíte souhlasit. Já jsem mu samozřejmě ten like nedal, protože bych to video už neviděl, to ne, ale i hned jak jsem viděl, že má nový song, tak jsem dal i hned like a teď na to prvně reaguju, takže vůbec jsem nevěděl, jak ta písnička zní, vůbec jsem nevěděl text. Každopádně, ten like bych mu stejně dal, i kdybych mu ho předtím nedal, tak bych mu ho dal teď, protože ta písnička je super, vážně jako být happy je základem prostě se smát. Takže proto se snažím tvořit videa tak, aby dávali smysl, aby se člověk občas i pobavil. K tomu taky sloužila ta úspěšná maturita na mém kanále, za kterou ještě jednou děkuji moc. A text písničky samozřejmě dával smysl, rytmus, jo, piano, proto jsem to tady jakože napodoboval, že prostě jako piano, jo. Celkové zpracování písničky, jo, ta 360 kamera, opravdu super provedení, líbilo se mi, jak to oddaloval, pak to zase zpomaloval, takže to vypadalo, jak kdyby chodil po malé planetce Zemi, takže ten efekt byl opravdu solidární, takže Nejfake určitě super, super. A
A ještě jednou, super. Každopádně, sledujte další songy, pokud chcete, můžete navštívit dalšího songy, které jsou stejně tak dobré jako tenhle. Čekal jsem nějakou pecku, někdo může říct, že náš jak co, však nezpívat. Podívejte se, zpěv není jenom o tom, že fakt budete zpívat, jako třeba lolololololololo, ne. Tak to určitě není, ano, tak to fakt určitě není. Ale napodobil jsem to dobře, že jo, napodobil jsem to dobře. Nicméně, tenhle song nemá chybu, miniatura mluví za vše. Hned mi to přišlo do upozornění, takže jsem si řekl, že bude lepší, když na to i hned udělám reakci, protože se vsadím, že na to bude spousta youtuberů asi reagovat, takže bych chtěl být určitě mezi těmi prvními, což se mi určitě podařilo, že jo. A z tohohle videa by to tedy mohlo být vše. Takže odkaz na tuhle písničku, samozřejmě na celkové hudební video, budete mít dole v popise, takže nezapomeňte juknout a já se na vás budu těšit v dalším videu, takže ještě jednou lidi to celé zhrneme. Děkuji za vaši podporu, jste opravdu skvělí, vážím si toho a doufám, že i tak nadále budeme pokračovat. A můžete mi když tak dolů do komentáře napsat, co si myslíte o tomhle songu, co si celkově myslíte o mých videích, jestli jsou teda super či nikoli, jestli bych se měl už konečně odmaskovat nebo vůbec. A tak dále a tak dále. Takže jo, já se těším na další video s vámi a zatím čus.